Ještě jednou s mým kolegou. Strašný záběry. Tady, no, je to hezký nakonec, no. Nevím. Haló, proč jako čekmo, haló? Nazdar! Co říkáte tomu, že Euroregion Tour vstoupil do 13. ročníku a jeho nabídce? Tak určitě tuto záležitost... Tohle hokejista, tak určitě. Teď jsem to chtěl říct, ne hokejista, fotbalista. No určitě, čau, hodně atraktivní pro lidi. Tak určitě. Ten nůž na krku hodně ostrý a hodně blízko. Dobrý, ještě jednou. Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u pravidelné zpravodajské relace televize RTM. Sorry. Teď se líne. A teď schází v vozovkách jenom rekonstrukce. A co k tomu zamontovat? Když jsou akce, kde je... To je vado. No a co říkáte samotné stavby, jak se vám to líbí? Tak je to elegantní řešení. Vánoční osvětlení dostává v tuto chvíli už i Jablonecká radnice a stromeček se bude zdobit v průběhu stromeček. Tak jsme se přemístili telepaticky na Pasecký most. To je ale vejška. No právě, že není. Hele, pro mě je všechno vejška, máme teda půl. Všichni víme, že v Hrádku děláte dobře, co děláte na Sichrově? Já jsem se přišel podívat na koncert Tomáše Kluse a fakt se o toho slibuju, že to bude dobrý a chtěl bych říct, že v Hrádku to fakt děláme dobře. To, že hospic bude financovat... Tak co dneska tady všechno zahrajete v rámci toho koncertu? Já nevím, jestli to jsem připravit. Tak se připrav, tak co všechno zahrajete? Co všechno zahrajeme? Písničky. To ještě netočíte, ne? Točíme. Ne, dobrý. Tak zahrajeme naše vlastní písničky. Jsi spousty mužů z dávných dnů, zasoudí mě, se ptá. Jedna z kultovních českých písní mimo jiné říká, že ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká. A vy, to zase. Třetí kolo českého Oto bok poháru ve stolním penise vozí... No tak to jo. Já se prosím tě, smaž to. Ježiš, to je strašný. Co? Ne. Počkej, tu už jedem, jo. Já věřím, že nám i nadále zachováte přízeň. Na viděnou se budu těšit. Budu. No, tak dobrý. K odstranění 6 stromů, které by mohly ohrozit život pěších, motoristů i cestujících tramvají, dojde... Ve stejný den se ve 4 evropských městech, a sice v Římě, Bruselu a v Liberci, uskutečnila velmi kreativní a tak dále. Dobrý? Ve stejný den se ve 4 evropských městech, a sice v Římě, Bruselu a v Liberci... Počkej, to jsou 3. Tak sorry. Zase nejdu běžet, omlouvám se. Nadávám se. Ale všimli jste si, že jsem našel doma čepičku. Zdur všetkým na tutým fajným hadečkovým kanálu RTM. Zdraví vás Ruda. A já vás chci pozdravit a čumte na to a mějte se fajně. Krásné Vánoce a šťastný nový rok. Zdur. Tady je to dneska poprvé, takže já trošku melu teďka jakoby nesmysly. A dokonce i autoři tvrdili, že je snad i na světě nejlepší. Takže to... Ano, důkaz. Za 5 minut budeme začínat. Aha, to je dobrá zpráva. Tak ještě něco? Už tady
V tomto večeru jsou, a já už plácám samý blbosti a vůbec nevím, co vám tam řeknu. Jsou již po klaudaci schody k nástupní stanici Jablonec na Nisou centrum, je to železniční zastávka. Udělali jste jistě největší radost budoucímu ministru dopravy ve vládě odborníků pana Rusnoka Jindřichu Beronskému. Nicméně, kromě těchto schodů do nebe, jak to teda celé probíhalo a jak to vypadá? Tak neutěšený stav tohoto přístupu. A bylo to jenom z městského rozpočtu? Bylo to jenom z městského rozpočtu. A Jindra na to přispěl. Už. Jsem rád, že jsem se ho dočkal. Už jste se konkrétně něco od pana ministra dozvěděli? Ale souhlasím s tím, že pokles financování je základním a prioritním problémem celých sociálních služeb, nejenom v Libereckém kraji. Tak pojďme možná najít... Hele, pardon, já to musím stopnout, pan Tulpa byl tichej, musíme to tom. Ne, já mám pana Tulpu. Jo. No. Tak výborně, tak jeden máš řád. Máš tak už nás nerušte. No, dobře, tak jo, tak si pokračujte, no. Nedá mi se nezeptat, jestli vy jste se zúčastnil. No. Jestli jste u toho byl? Ne, my jsme vlastně v Praze, tam nebyla ta veřejná. Tak to necháme, dobrý, se na to ptá skočil. Dobrý, tak se na to ptá nebude. Teď když jsem pána zaostřil. Tak pána zaostřil, zeptáme se ho na něco jiného. No. Tak můžete se ptát, kdyby ta možnost byla bývala, byla v Praze. A to my ještě ani nevíme, že nebyla ta možnost. A s vámi, milí diváci, se uvidím zase brzy, takže se těším na viděnou. To bylo tak debilní rozloučení, rozloučení. Začnu od toho a s vámi milí diváci, jo? Počkej, já s vámi, já už něco chci říct. Ne, to bylo hezký, ne. Nebo se brzy uvidím, že se těším na viděnou, to jsem tak retardovaná, ještě jednou. No tak to je, tak... Teda ne, jakože se s nima uvidíš, jsem myslela, jako, nebo... Tak my jsme šli k povodním. Vlastně povodeň v letošním červnu. Pěkný den, vážení diváci. Všude kolem nás lidé plavou a my nemáme co jíst. Dobrý. Jablonec nad Nisou bude již brzy vyčištěn od psí. Já neumíš, jak to tady. To určitě řeknu. Jablonec nad Nisou bude již brzy vyčištěn od psích exkrementů. Postará se o to zcela nový a výkonný Bobík. Si dělá p***ne. A tak auto, co se tomu říká? Jak jinak než hovno, co se tomu říká? To není hovno, co chceš to se... A jak se tomu říká jinak? My se budeme snažit vždycky ten problém kriticky odstranit. Super, a teď něco závěrem teda. Tak ještě možná k té radě obecně, už funguje to tak, jak má, osvědčilo se to? Já jsem udělal teďka takový obličej. Já jsem teďka udělal oči v sloup. Jo. Dobře, tak rada architektů. Vy jste pružně zareagovali na dnešní běh europoslance Edvarda Kožušníka a připravili jste jeho speciální pointu v Jablonci nad Nisou. Ježiš, jako? No, 45 let, co? Dneska zrovna 21. srpen. No. Ty vás se dneska pěkně. Jo, druhý koncert jabloneckého kulturního léta a obrovský divácký úspěch. Tak jo, co s tím, ale... Jsme byli překvapeni, samozřejmě, ne, to zase mám to samozřejmě podělaný. Ne, jedno. Dobrý. S návštěvností jsme dnes velice spokojeni, je tady asi 380 lidí v tuto chvíli, předpokládáme, že ještě někdo přijde, samozřejmě, a je tam zase to samozřejmě. Minule nám počasí tolik nepřálo. Aby rozhodně vozidla neodstavovali. Pardon, už to lítá. To pak vystříháte, doufám. To jasně. Taky do Silvestraně, co? No. Ale tak, se zajímavým námětem se na naši televizi obrátil známý jablonecký houbař Jaroslav Pánek. Já nemůžu. Tak můžem.
uděláme tak, já jsem jinou metodu nevymyslel, než že bychom to trošku skrápli vodou, že by to vylezlo ven. Oni můžou být jakoby, koukejte, jo, vidíte to? Oni tam jsou, ne že nejsou, oni rostou i pod sněhem. K těmto krásným vozům nabízí autokápa... K těmto krásným vozům nabízí autokápa... také kvalitní služby, které hlavně byť... také kvalitní služby, které hlavně my ženy jistě oceníme. Já prostě nevím, ale to je strašný. K těmto krásným vozům... tak z pornosalonu nějakýho. tak se taky nesmí. také kvalitní služby, které hlavně my ženy jistě oceníme. Velice často bývají navzájem spojené. Vysvětlím v dalším, na dalších obra... Na obra... No tak ne, to vysvětlím, vyškrtneme, jo? Fagální, ano. A pod tím dáme taky smíšená, aby to bylo jasné, jo? To, o čem jsem říkal, oni si to nějak přeberou. Když tak mě zavolají, že tomu nerozuměli. Ano? Ještě jednou. Znova. Já jsem dneska nejsem ve formě, já jsem sloužil a není to ono. Příště si to nedám po službě takhle. Testosteron je steroidní hormon. To se dělá srandu. Tak jo. Testosteron je steroidní hormon ze skupiny androgenů. Řadí se mezi anabolické steroidy. Jedná se o mužský pohlavní hormon. No tak to ne, snad. Jako to vážně. Testosteron je steroidní hormon ze skupiny androgenů. Řadí se mezi anabolické steroidy. Nekoukej na mě. Ve finále soutěže Česká mez 2013 uvidíte Andreu Kolářovou již 32. března. Jana Poustevníku... Ty v... 23. Máme nový ten kalendář. A urologické oddělení. Jana Dvořa... Já se s vámi loučím. V takzvaném anglickém rytmu hrají hnedskré nové sezóny mistrovské duely fotbalist. To prčí, fotbal prostě, no. První zápas dopad pro nás velice dobře, 5-0, krásný výsledek a doufám, že to bude jenom tak dál pokračovat. Paráda. Prosím. Ještě bych chtěl teda dodat za pana Křemena, našeho strážníka, fotbalistu, že se mi hezky střílí góly. Děkuju. Tak to určitě potěší, že jste vlastně nejlepší mládežnický tým fotbalu a ještě dívky. Já tomu říkám totiž Františkova otočka. Dlouhodobě jsem kritizoval stav tohodle toho otáčení tady, nebo spíš možnosti neotáčení. Protože musím říct, že teda mýho kolegy zastupitele Peška je to veliká zásluha, protože ten nedá pokoj. A stakrát nic si osla umoří, že jo? Kromě těch všech technických věcí se nám podařilo ve městě vybudovat i další statické pasivní opatření a to je protipovodňová škola. protipovodňová štola. Jak to dopadne? tak to bych teda opravdu rád viděl. Jak se vám tady líbí? Prosím. Jak se vám tady líbí? Mně se líbí, já jsem ráda chodím. Dobře, a co nejvíc? Chystáte něco na léto? Já nerozumím. Jestli chystáte na léto něco? Kam se chystám? Já už jsem byla v Itálii na dovolený teďko, před 14 dní nemá. No. Co vy konkrétně za váš rezort jste si připravil pro to setkání s občany, o čem budete hovořit? Tak teď jsme v Rýnovicích, tak já zrovna jsem si před hloukou dělal takový sumář, jestli tam mám něco, čím občany potěším, myslím si, že ne. Bohužel.
Je to také škola pavilonového typu, velká škola. Mluvím. Všichni zamluvujeme. Co si mám zamluvit? Stojí to za prd. Pane náměstku. Na Střelnici? Já myslím, že to v městský hale to přivítání. Tak to já musím zjistit, já myslím, že to je normálně na Střelnici. Tak to musím radši taky zjistit, já jsem byl přesvědčený, že je to v městský hale. Vážení přátelé, vítám vás u dnešního vysílání regionální televize. Já bych vám představil tady Honzu Prsel z Jablunce. Jsem já, dobrý večer. A Libora Hajka z Dobrušky. To je těsně vedle. No dobrý, jsem rád, že jsem tady a uděláme si hezký večer. A vypněte to, pojďte si dát s náma pivo. Nevím, jak s tím hrout, průchodci tu dát, je to už nebu. Protože máš spoustu času, tak jsem tady pravidelné. Tak pozdrav naše diváky. Zaměřen na spokojenost. Já bych pozdravil svoji rodinu. Především zvyšování kvality, kterou vidím málo. V jednotlivých zdravotnických zařízeních. A proč? Protože mě baví práce, kterou mám.